Randok uvádí seriál Šmoulové. Kdo to k čertu jenom může být? Jděte pryč! Matko! Gargamely, říkala jsem, aby se zbavil tohohle příšernýho pytle Black. Víš, že nesnáším kočky? Ale matko, já... A co ty malý, mizerný šmoulové? Už si je pochytal? No já... Samozřejmě, že ne. Beze mě neumíš udělat prostě nic pořádně. Budu muset najít nějakou jejich slabůstku. No, tak se na to podíváme. Tohle. Šmoulové vůbec nepoužívají peníze. Všechno si dělí rovným dílem. Jeden z těch malých darebů jistě bude mít v srdci zapadlé smítko. To je staromodní chamtivosti. Ano, matko. Naštěstí jsem si sebou přibavila to nejlepší šmoulí ruinovadlo. Tak tady to je. Pojď, Gargi, jako za starých časů, když jsi byl maminčin divoký chlopeček. Uga šaka vaka vaka, uga šaka vaka vaka. Cestou vezmi sebou kyblíček, ať najdeš chamtivost v některém ze šmoulých srdíček. Konečně budeme mít společnou akci a šmouli! Časně chodím spát a časně vstávám, proto si koláč k snídani dávám. To je ta nejšmoulovatější vůně, jakou jsem kdy cítil. Odkud se tohle vzalo? Ty, to jsem já. Ale tohle je mňamka. Musím vzít všem ostatním šmoulům na ochutnání. Proč by si se měl s někým o to dělit? Kdo jsi? Jsem tvé pravé já, kamaráde. Jestli jsi aspoň trošku chytrý, necháš si všechny penízky pro sebe. Ale šmoulové se vždycky dělí. Když budeš myslet takhle, tak nic nedokážeš. Co když nastane sucho a všechna úroda uschne? Co když všechno jídlo odfoukne hurikán? Co budeš jíst? Máš pravdu. Raději bych se měl zásobit na horší časy. No jo, ještě pořád mi to jde. Co to tu tak voní? Něco moc dobrého. Vychází to z mesounovy chaloupky. 302, 303, 300... No páni, to vypadá báječně. Hele, mesoune, starý kamaráde, můžeme si taky dát. No jasně, siláku. Nech si je, vezmi rozum do hrsti, kamaráde. Dáš jim jeden penízek a oberou tě o všechny, co máš. Ne, moment, počkat, rozmyslel jsem si to. Škoda, ale tak hezky to voní. Jo, nemůžeme dostat aspoň kousíček. No. Proč bys jim dával něco za nic? Jo, proč bych vám dával něco za nic? Divné, najednou vypadá Mlsoun tak nějak chamtivě. Mlsoun nám nechce dát něco za nic, ale nic je všechno, co máme. Ale ne, něco máme. Na, Mlsoune, dám ti celý hrnek šmorůvek za jeden tenhle penízek. Moc malá ryba, chtěj něco víc, jeho trumpetku. No, a co takhle trumpetku? Moji trumpetku? Ale moje trumpetka je moje trumpetka. Žádná trumpetka, žádný obchod. Tak jo. Na, vezmi si ji. Jeden pro mě. A jeden pro tebe. Je, děkuju. Vidíš, jak je to snadné? Jo, jednoduché, jako koláč.
Podrž se mě, kamaráde, a brzy budeš bohatý. Kutile, ty jsi ten Šmoula, kterého hledám. Mám díru ve střeše a potřebuji ji opravit. Je mi líto, taťko Šmoulo. Jdu prodat svoje nářadí Mrsounovi za 2 zlaté penízky. Zlaté penízky? Měl bych zjistit, co se tu děje. Další! Ahoj, Mrsoune. Sbohem, starý kamaráde. Loučení je tak sladké utrpení. Ale tohle je daleko sladší. Juchu! Kdo je to? Koumáku, kde máš svoje brýle? Promiň, taťko Šmoulo, prodal jsem je Mlsounovi za jeden tenhle. Je, ahoj, taťko Šmoulo, co seš, Šmoulí? Jsem trošku... A já jsem znepokojen těmito penízky. Takže bych asi měl jeden ochutnat, abych se ujistil, že je všechno v pořádku. Tenhle stařík je pěkně zazobaný, pupni ho a všechno. No, promiň, taťko Šmoulu, ale budeš muset zaplatit. Zaplatit? Pche! Dohaj, teď je na mě taťka Šmoula naštvaný. No a co? Za chvíli budeš vlastnit celou vesnici a on za tebou bude chodit. Šmoulové, nadešel čas, abychom snědli naše zlaté penízky. Ach jo, to bylo ale extra rychlé. Jo, co teď budeme dělat? Já nemůžu dělat nic, Mlsoun má všechno moje nářadí. A všechna moje překvapení. A všechny moje činky. A mého jediného strašáka. Už vím, řekneme Mlsounovi, že potřebujeme naše věci zpátky. Pochopí to. A tak, Mlsoune, kamaráde, vidíš, že máme veliký problém. Tedy pokud nám nevrátíš naše věci. To jsem nevěděl, Šmoulové, když je to takhle. Ani náhodou, dohoda je dohoda. No, je mi líto, ale obchod je obchod. Nemám rád obchody. Chceš říct, že všechny tyhle věci pro tebe znamenají víc než my? Jo, mysleli jsme, že jsi náš kamarád. Jdeme, Šmoulové. No teda. Ale nepotřebuješ je, je to jenom banda smolářů. Ty máš všechno, co život nabízí, využij toho. Zkusím to. Mohl bych postavit něco s kutilovým nářadím. Tak jsi opravdovým králem hromady. Snad se posílím zvedáním Silákovy činky. Jo, víš, ještě víš, vidíš, je to jednoduché. A co se tady snažíš, chceš mě zabít? O, promiň. Opravdu mi moc chybí, dokonce i mrzoutová nabručenost. Já myslel, že Šmoulomíč máš ty. Mám. Mají bodovou šišku. Vidíš, nepotřebují mít horu věcí, aby se dobře bavili. A u Šmouly Šmoulovatýho ani já ne. Hej, Šmoulové, tady máte ty věci. Nerozmyslíš si to, Šmoula? Ani náhodou. Ty věci jsou tvoje bohatství. Moji přátelé jsou moje bohatství. A teď zmiz. Hele, počkej, přestaň. Mlsoune, co se děje? Do čeho to plácáš? Taťko Šmoulo, zjevil se mi takový malý červený Šmoula, který mi pořád našeptává, abych byl lakomý. Všechno to začalo, když jsem našel ten divný strom a snědl první peníze. Cítím v tom Gargamelovi prsty, ale věřím, že to kouzlo překonáš už jenom tím, že budeš pokračovat ve své velkorysosti. Tak na co čekáte, Šmoulové? Pojďte a vezměte si to. Děkujeme ti, Mlsoune. Díky, kamaráde. Fajn. Všechna tahle laskavost mě strašně ničí. Ach, Mlsoune, všichni tě máme moc rádi. Ah,
byl jsi ten nejbohatší šmoula na světě a ty si to vyhodil komínem! Komínem! Šmoula zvítězil! Mlsoun už není chamtí! A teď nastala ta pravá chvíle, abychom Gargamelovi splatili ten jeho štědrý dáreček. Jo! No tak zvesela, Gargi, mé kouzelné semínko chamtivosti se o ty hrozný malý šmouly postará jednou provždy. Opravdu? Jo, teď už se jistě všichni navzájem ničí svojí vlastní chamtivostí. Ty jsi geniální, matinko. Oh, já vím, já vím. Co to? Je tu strom peněz. Ale kde se to tady vzalo? Rychle, zavři dveře. Počkej, podívej se. Všechny ty peníze jsou s mojí podobiznou. Ne. Ne. I hned pojď dovnitř. A jakou to má báječnou vůni? Ano. Báječnou? To je moje. Ne, to je moje. Moje to? Moje! Můžou si klidně ty svoje peníze nechat. Stejně jsem ten nejbohatší šmoula na světě. Jestli máš zájem, zájem, pojď na cestu rájem, zveme tě do světa snů. Jestli máš zájem, zájem, tak pošli do háje, vesela do novej.